Já vás vítám u dnešního roleplaye ASMR video. Ahoj, ahoj. A nejdřív se představím, jmenuji se Pepčo. A moje první ASMR roleplaye vám budu číst knížku takovou o astronomii, ano. A je to pozorování Uranu a Neptunu, jo. Takže Uran a Neptun jsou obří planety, ale jsou velmi daleko od Země. Pouhým okem tyto planety nejsou viditelné, proto o nich starověcí astronomové nic nevěděli. Uran byl objeven ve Herschelen při pozorování teleskopu v roce 1781. Neptun byl objeven v roce 1846 podle výpočtu gravitačních poruch v dráze Uranu, jež vyvolává. Tady je ten Neptun, abyste věděli. No. A tady je planeta Neptun. Tak, jdeme dál. Uran a Neptun jsou plynné planety vzhledem k jejich velké vzdálenosti od Země absencí zjevných fluktuací v oblačné vrstvě jsou maximem viditelným při pozorování v teleskopu. Malé kotouče planet pomocí silného teleskopu od 200 mm lze u planety Neptun někdy spatřit tmavé pruhy v atmosféře. Tak to je jak pozorování. A teďko o Neptunu. Neptun je 8. planeta ve sluneční soustavě a patří do skupiny obřích planet. Planetu objevil 23. září 1846 berlínské observatoři jako Gale na základě odhadu Urhajna Leveriena. Průměrná vzdálenost od Slunce činí 45,4 miliardy kilometrů. Doba objevu kolem Slunce činí 164,788 roku. Průměru doba rotace atmosféry Neptunu je 17,3 hodiny. Magnetické pole a jádro Neptunu se otáčí s periodou 16,1 hodin. To znamená, že atmosféra se rotuje pomaleji než jádro. Tento jev je pozorován pouze na Neptunu. Rovníkový průměr činí 4928 km. Hmotnost je téměř 17,3krát větší než hmotnost Země. Nitro Neptunu pravděpodobně tvoří kamenné jádro. Kovový vodík a helium, další vrstva, se skládá z vody, kapalného čpavku a metanu. Atmosféra obsahuje molekulární vodík, 84% helium, 14% metan, 3% z důvodu vyšší teploty. Na planetě jsou mraky Neptunu zřetelnější než u Uranu. Nitro Neptunu vydává velké množství energie, i přestože Neptun získává od Slunce 2,5krát méně sluneční energie než Uran. Má téměř stejnou teplotu atmosféry cca 214. Absorpce červeného světla atmosférických metanem dává planetě modrou barvu. Pozorování provedená sondou Voyager 2
v roce 1989 ukázalo, že se větry v atmosféře Neptunu pohybují rychlostí 300 mm². Většina z nich vane ve směru opačné rotaci planety. V atmosféře jsou pozorovány tmavé skvrny. Největší z nich, nazvaná Velká tmavá skvrna, se nachází na jižní polokouli, je velikostí srovnatelná se Zemí. Předpokládá se, že to je silná tlaková výše v atmosféře. V atmosféře planety na její hranici jsou vidět bílé mraky, jejichž výška je 50–100 km nad hlavní vrstvou mraků. V současné době je známo 13 měsíců Neptunu. Nejpozoruhodnější jsou Triton, Nereida, měsíc Neptun. Triton je jedním z největších měsíců ve sluneční soustavě. Je mnohem větší než měsíc poloměru 2700 km a jeho hmotnost dosahuje téměř dvojnásobnou hmotnost měsíce. Sonda Voyager 2 objevila Neptunovy prstence. Zatím je známo 5 prstenců nacházející se ve vzdálenosti od 41 900 až do 62 900 km. Ve středu planety prstence se skládají z prachu. Tak, já myslím, že to by bylo všechno video. Pokud se vám video líbilo, klidně dejte like, odběr a zatím ahoj.